Čus lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa. Dneska, jak vidíte, tak jsem opět venku, je krásně, konečně máme teplo a my si samozřejmě dneska uděláme opět nějaký dobrý žraso. Hodně jste mi psali, že byste chtěli ode mě, abych udělal nějaký jednoduchý kuřecí kebab nebo kuřecí doner. A já si myslím, že dneska je právě ten krásný den, kdy my si tenhle ten doner kuřecí uděláme. Tenhle recept je velmi jednoduchý, zvládnete ho úplně všichni a uděláte ho i na klasickém grilu. Takže si myslím, že to bude dneska hodně zajímavý a hlavně hodně chutný. No a jako bonus si uděláme i ten doner chléb, ten kulatý, protože na tom není nic těžkého a je to poměrně jednoduchý. Takže si myslím, že dneska to bude velký žraso, už se na to strašně těším, mám hrozný hlad, tak pojďme se do toho rovnou pustit. Jdeme na to! Jak jsem říkal na začátku, tak to budeme dělat z kuřecího masa. Uděláme to z kuřecích prsou. A my si samozřejmě potřebujeme ty kuřecí prsa nejprve naložit. Potřebujeme si udělat jako marinádu a v tom to mít naložený. Základ té marinády je šlehaný podmáslí. Jo? Je to podmáslí, tohle je teda navíc zakysaný. To zakysaný podmáslí nám to maso krásně skřehčí. Přidáme sůl. Nebojte se to pořádně osolit, jo? Protože to je jenom marináda. Pepř. Tak lžíci bazalky, petku muškátového oříšku, malinko koriandru, trošičku římského kmínu, jo, ale ne moc. Je extrémně aromatický, ano, hraje nám tady zvonkohrany, radši bych ji vzal a sundal už. Mačkáme citron, zhruba půlku, nám tam spadla pecka, ale to vůbec nevadí. Nasekáme si tam čerstvou petrželku, jo, protože ta tam udělá krásnou chuť. Dáme si to teda zpět do mísy, tak. No a teď to prso vždycky v tom takhle obalíte, dáte další, tak. A takhle to můžeme nechat marinovat klidně přes noc. Já si myslím, že přes noc by to úplně bylo nejlepší, ale samozřejmě, když to necháte ty 2 hodinky, tak je to taky hodně znát, jo? Protože ta kyselina citronová, kterou máte v tom citronu a vlastně i to podmásí je zakysaný, tak vám to maso hodně skřehčí, jo, a za 2 hodiny už se s ním dá krásně pracovat. Ale přes noc je prostě přes noc. Takže to zabalíme do folie a dáme to do lednice. Takže maso máme v lednici, to se bude teďko marinovat, čím díl, tím líp, zapomeneme na něj, necháme ho tam. No a my si pojďme udělat ten doner chléb, který je naprosto jednoduchý. Mám tady váhu a máme tady 700 gramů hladké mouky. Přidáme 20 gramů cukru. 50 gramů másla, nejlépe krásně takhle měkkého. Ne z lednice úplně, jo. Přidáme 25 ml oleje. Tak. 30 gramů soli. 1 vajíčko. Tak, tohleto si můžeme dát na stranu. To si můžeme dát sem. A teď si uděláme normálně klasický kvásek, protože to je takový jakoby kynutý těsto. Odměříme si 340 ml vlažné vody. Dáme to do misky. Trošku cukru. Malinko, jenom špetku. 10 gramů droždí. Necháme trošičku zareagovat ten kvásek a dáme si to do těsta. Tak, můžeme tam přidat ten náš kvásek a pojďme zamíchat robotem. Jo, počkat, moment, já to nám zapíjí do zásuvky. Ona je k tomu robotu potřeba vlastně elektřina, jsem zapomněl. Tak, pojďme. No a necháme ho pracovat prostě, no, až bude mít krásný, hladký, vypracovaný těsto. Těsto máme vypracované. Máme pěkně hladké těstíčko, tak teď trošičku oleje, do něj dáme malinko, jenom takhle na okraje. Pomažem ho trošku tím olejem takhle, jo, to těsto, abyste to viděli. Tak, možná ho budu pít v grilu, protože se má pít ten chleba na 190 stupňů 20 minut. Zkusím to, buď se to povede, nebo ne. Pojďme si teda zatím udělat ten dressing. Dressing je naprosto jednoduchý. Vezmeme kysanou smetanu, někdo to dělá z jogurtu, ale zakysanka je 100x lepší, jo? Ale můžete si udělat i jogurtový dressing, my budeme dělat bylinkovej a vlastně můžete si do té zakysanky ještě přidat jogurt. Já do té zakysanky teda přidávám ještě majonézu, jo? Takže tady na to množství přidám lžíci majonézy. No a teď si tam trošku přidáme sůl, ale ne moc, fakt malinko, zlehka, pepřík. Lehce zakápneme citronovou šťávou lehoučce. Samozřejmě máme tady dneska tu petrželku krásnou čerstvou, tak proč si ji tam jakoby nedát, že jo? Tak, petrželku si můžu dát na stranu. Mám tady ještě ze zahrádky
pažitku, tak pažitka je taky super. Tak, dáme si to do toho našeho dressingu a hezky to promíchneme. Výborný. Kdo má třeba ještě rád mátu a nevadí mu vídle, tak si můžete špetičku máty do toho dát. Ono to taky udělá svý. Tak, já ho dám do lednice. Jo, on se nám krásně do toho pustí ta chutí petrželky, toho šnitlíku. No a můžeme si udělat tu zeleninu. Tak, mám tady těsto. Těsto nám trošičku nakynulo. Měl jsem ho tam 3/4 hoďky, ale jo, je hezky vláční, podívejte se na to. Je to nádhera. Už se na to těším. Než si roztopím grill, tak si těsto připravím vlastně do pečící pánve, v který to pak budu vlastně píct. Můžeme si to ještě trošku zapracovat na té pánvi, ona se nám hezky i omastí, což je super. Já myslím, že super. A teď se hezky takhle rozprostřeme do stran. Jako pizzu trošku. Mám tady takhle normálně žloudek. A jo, ještě než to potřebujeme, my si do toho uděláme takový dírky, jo. Ono to je lepší, on se ten chleba rychlejš propeče. Ještě se tam sype i vlastně lněný semínko, a nebo to mi vypadl ten název, to, co je na houskách na hamburgeru. No, jak se to jmenuje? Úplně vypadlo z hlavy normálně, hele. Ty vado, nevím. Napište mi to do komentáře. Já to tam moc nemám rád, takže si ho tam dávat nebudu. Ale můžete ho tam dát, když přijete na to, co vlastně myslím. A já myslím, že na to přijete, protože jste šikovný. Tak. Kolik máme v grilu? No, hele, 190, to byl fofr. To byl fofr. No a uvidíme, no, jak se nám upeče v grilu chleba. Na 190 stupňů nějakých 20 minut. Pokud se mi chleba v tomhletom grilu nepovede, tak jsem dneska dotočil, protože už nemám ani mouku, ani droždí. Musel bych všechno zase jet koupit, takže bych to musel dotočit zítra. A to se mi teda vůbec, ale vůbec nechce. Tak se nechám překvapit. Chleba se teda peče díl než 20 minut. Už je to nějakých 40 minut. Samozřejmě v tom grilu to není jako v troubě. Určitě bych to v grilu asi už nepek, ale pojďme se na to podívat, jak to vypadá. Já si myslím, že už by to mohlo být upečený. Zkoušel jsem do toho píchat, syrový to rozhodně není, tak pojďme to vyndat. Tady je ten fešák, no, není to upečený podle mých představ, jo, protože samozřejmě ten grill vám to peče jenom ze spoda, nebo respektive ze spoda je největší teplo. Ono samozřejmě v tom grilu se nějaká teplota udělá, ale myslím si, že mnohem lepší to je upíct prostě v troubě. Ten chleba je krásně měkký, nadechaný, my ho dáme někam stranou, protože my si k tomu teďkon půjdeme udělat to masíčko. Marinovalo se asi nějaký 4,5 hodiny, což si myslím, že je super. Těším se na to jako malej kluk. Já vlastně to kuřecí prso budu dělat v celku. Dá se to na grill, dá se to na tu nejvyšší teplotu, co prostě jde. Rychle to prostě jakoby ošlehnout, pak se nechá malinko dopíct, no a pak se ho nakrájíme na tenký plátečky. Myslím si, že to bude naprostá bomba. Takhle tam flákneme ty prsa. Vůbec se toho nebojím, nechám to trošku okapat. Tak. A já jsem to se musel otočit, protože jsem tam neuhříz ten filet. Na chvilku to zavřem. Takže maso mám zatáhlý a teď ho necháme jenom dopít, aby nebylo uvnitř syrový. No a pojďme se podívat ten chleba. Chleba už mám vystydlej, pojďte se na něj. No tak ten je krásný. Ještě teda vevnitř trošičku horkej je, ale pojďme si ho rozkrojit. Krásný měkký chlebíček v grilu. Skvělý. No. Nádhera. Uděláme si čtvrtek a já jsem teda ještě vlastně přemýšlel, ten chleba pak ještě nechám zapíct na grilu. Jo, ono by to jako do toho takhle šlo dát, že jo, ale ono by to fakt bylo lepší ještě to trošku zapíct. Hele, já ho tam zkusím teď takhle jenom dát. Uvidíme, co to udělá. No, tak to je nádhera. Ještě ho jednou proříznu. Je to teda horký zase. A jo, on drží prořízlej. Trošku se nám tady rozbil. Ale to nevadí. Je čas vyndat maso. Já myslím, že to vypadá krásně. Voní to nádherně. Já si tady mu gastronádobu. Přendám si to takhle sem. Takhle, zkusím toho fešáka nakrájet. Ukáž, já to musím ochutnat už. Jo, mohli by být trošku míň, jak jsem tady běhal ještě s tím chlebem. Mohli by být trošku míň, nebo trošku přetáh, nedával pozor.
A teď co dáme do toho chleba, jdu pro omáčky, pro všechno a už se chci konečně najíst. Dneska to byl opravdu náročný den. Tak pojďme na to, nejdřív si máznem chlebíček. Ale tohle dáme na stranu. Nejdřív si ho máznu, co mi trošku tady rozpadlo, jak jsem ho dal na ten grill. Nejdřív si ho tady máznu. Dáme si do něj trošku zeleninky takhle. Dáme si tam to maso, protože samozřejmě chceme hodně masa prostě. Máme rádi masíčko. Dáme si tam ještě omáčku. Trošku zeleniny navrch. Tak. Hele, takže koukněte na to. To myslím, že dobrý, ty vole. Ochutnáme. A ten chleba je úžasný, jako. Fakt úžasný. I když je to kuřecí prso samozřejmě suší, tak vlastně ten dressing společně s tou zeleninou to krásně vykompenzuje. Ten chleba, to se vůbec nedá srovnat prostě s tím, co koupíš v tom stánku, jo, tady. Tohle je úplně něco jiného. Já teď fakt nemůžu moc mluvit. Já to musím dojíst a pak mám k tomu něco říct. Rozhodně to nechutná jako klasický kebab, který si dáte normálně v kebabárně tady někde. Spíš s tím grillovaným prsem mi to trošičku připomíná malinko Řecko, kde dělali vlastně to kuřecí maso jako gyros, kde to chutnalo hodně podobně. Vlastně i jak to vlastně je napálený vlastně od toho, od té marinády, že, která je vlastně z toho podmáslí. Ten dressing je krásně nakyslý od té citronové šťávy, cítíte tam ty bylinky, které jsme tam dali. Hezky se to jakoby dostane, když to necháte v té lednici třeba hodinku, jak se to dostane do toho celého, do toho dressingu, do té zakysačky, prostě to je bomba. Chlebík strašně dobrá chuť, cítíte tam krásně máslo, výborně. Škoda, příště budu dělat v troubě, a dá se udělat v grillu, ale není to ono. Ode mě už je to úplně všechno. Komu se tohleto video líbilo, ať dá like, budu moc rád. Kdybych chtěl vidět další videa, dá odběr. Tschüss!